vás srdečně zdravím, tady je Radžníš a vítám vás u Sojky. A uvěštění ze sojčích per. Teď na poslední chvilku mi přišlo, že tady mám vzít i na pomoc karty, jak nahoře, tak dole. Asi tady mají být z nějakého důvodu. No a vy, tak koukám, jedno pírko nám už tady vypadlo, se zasoustřeďte na to, co je vaším problémem, co řešíte a jaká poselství k tomu potřebujete, abyste se mohli třeba líp rozhodnout. A nebo to nechte k sobě promlouvat. Zvláštně, jakým způsobem se dneska pírka dostávají ven, tak to tak už nechám. Dívejte se nejdřív chvilinku sami. Je zajímavé, že mi tady přijde pomalinku podobné poselství, jako to, které jsem viděl během scryingu tento týden, kdy tady vidím ruku, která po něčem šahá, nicméně tady je ruka, která bere do ruky nástroj. Ten nůž, který jsem předtím viděl, tady prochází mezi prsty, nebo téměř tou dlaní, takže tady je opět varování před nějakým zraněním. A nebo to může být vzkaz skutečně pro někoho, kdo tím zraněním prošel. Je zvláštní, že tohleto pírko malinký mi tady asociuje také problém s karpálními tunely, takže i tady se může hovořit o nějakém chirurgickém zákroku, který má někdo v plánu a má z něj strach, tak tady je v podstatě taková energie uklidnění. Je tady hodně dominantní písmeno H a zároveň je tady s tím spojeno i N, takže tenhle ten týden tady má hodně dostat poselství jakási Hanka nebo všechny Hanky, že i jich se něco z toho může týkat. A zároveň to háčko mi připomíná i označení nemocnice. Možná se máme trošičku srovnat s nějakými svými strachy ze zákroků nebo ze situací, které se nám v životě dějí a jsou spjaté se zraněním a jsou spjaté s nemocnicí, s naší nemohoucností a podobně. Nenechává mě tady v klidu moc tohleto malinké pírko, které je v zákrytu toho nástroje. To znamená, že tady se jedná i o nějakou mikrochirurgii, jestli se tomu tak vůbec dá říct. Jakože se tady jedná o něco velmi malého, co se má odstranit. Že i tam jsou s tím spjaté strachy, že vlastně nezáleží na velikosti toho zákroku. Jo, že vlastně ten strach je tady spojený se všemi možnými druhy zákroků i s těmi vlastně malými, které by nás mohly teoreticky nechat v klidu. A tady ještě je taková informace o tom, že někdo velký se snaží zakrýt malé, aby něco neviděli, neslyšeli, ale vlastně jim brání vidět život takový, jaký je. Takže tady přebírá to velké nějakou větší duchovní odpovědnost, přičemž by vůbec nemusel, což říká zase tohleto sojčí perko. Jo, že tohleto sojčí perko to chce jako odstranit tu ruku na očích. Jo, skoro jako když maminka zakryje dětem oči, aby něco neviděli. Ale tady mám dojem, že se nehovoří přímo o dětech, jo? Že se tady hovoří symbolicky o něčem malém. Jo? Možná jsou to malé dospělé děti, ku příkladu. Jo?
Tak uvidíme, co dál. No, v tom dalším vhledu tady ty dvě děti, nebo ty dvě malé velké děti, mi přijdou, že obrátí svůj názor na něco, ale vlastně to velmi posílí. Že vlastně z takové skrumáže nepříjemných, ustrašených energií to jde do obrovské síly. Tím dojde k přemostění nějakých dvou břehů. Zdá se, že ta síla, která je ochraňovala, je vlastně manipulovala do nějakých energií neschopnosti, nedospělosti. Za účelem vlastně si je podržet při svém boku, ale vlastně byl tam strach, aby ty dvě malé věci, ty dvě malé záležitosti měly svůj vlastní pohled na věc, aby se rozhodly dle svého největšího nebo nejvyššího vědomí. A zdá se, že tenhle ten progres je tu v jejich prospěch i v prospěch celé situace, že najednou začnou věci dávat smysl, najednou se začnou věci dávat do pořádku. A to, co bylo předtím velké, najednou je v tom ústraní a obrovsky malé a schovává se to a vlastně se ukazuje, že to, co do té doby dělalo, že má obrovskou sílu a že na všechno má, tak vlastně nejvíc ustrašené. Takže snaha celou dobu tu situaci kontrolovat ukazovala na velikost toho strachu. Tak co karty k tomu? Příroda především. Západ slunce. Týká se to odcházení. Týká se to strachu ze smrti. Týká se to malého propojení jakoby s životem. Princip nahoře božská mana. Princip dole západ slunce. Takže tady si je potřeba uvědomit sílu přírody. Zároveň ta síla přírody tady představuje i tu vládu nad životem a smrtí samozřejmě, že jo? No jo, tak to vidíte. Tak se máme poprat se strachy, ze smrti, z umírání, z nemocí. Zajímavý. Já myslím, že to takhle nechám, ale... Že tady, ještě tady tohle mi tady, teda musím říct, tak visí ve voku, ale zatím mi to nedává smysl, tak jsem to doteďka přecházel. Tady zatížení něčeho. Ale přijde mi to v pořádku, jo? Že tady to zatížení je v pořádku. Možná to má nějakou souvislost ještě s tím, jsem se předčasně rozloučil. že tam je strach někoho zatížit životní zkušeností, ale přitom je to v pořádku. My se musíme sklonit před osudem, my se musíme sklonit před životem, my se musíme sklonit před smrtí. Jo. Takže to zatížení životem je v pořádku, takže... Držím palce v tom, nezakrývat oči druhým, ale nechat je vidět. Tak. A teď už je to všechno. Mějte se krásně. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Chandra, Giri, Bansuri, Machalová, Žaneta, Šustr, Marlén, Šulcová, Iveta, Svoroňová, Zdenka a jednorázoví patroni Atrin, Buzek, Tadeáš, Cichá, Jarmila, Císařová, Zuzana, Cerahová, Helena, Duškova, Vladislava, Edorová, Vendula, Filařová, Martina, Frýdecký, Robert, Gregorová, Vladislava, Kotašová, Bohdana, Jánošeková, Martina, Kalincová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kolínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mozešová, Libušan, Golová, Simona, Ondráčková, Jana Pisatová, Petra Razimová, Lucie Rozhoňová, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdenka Svítící, Beruše, Vachulová, Jana Vedlichová, Hana Vlková, Petra Zouharová, Marie Žurková, Květa a Anonymní patroni. Děkuji pěkně.